Hradecké služby mají pro občany města Hradce Králové připravený již druhý takzvaný reuse point, neboli místo, kde je možné ukládat věci již nepotřebné, kterých se občané chtějí zbavit. Tyto věci se nestanou odpadem, ale můžou se stát nějakou hodnotou a využitím pro někoho dalšího. Tento sběrný dvůr na Brně je v provozu od 8 hodin do 15 hodin každý pátek a to je také otvírací doba, kdy bude tento reuse point občanům zpřístupněn. První otvírací den bude pátek 14. května. To první sběrné místo Reus to bylo otevřeno v červenci loňského roku na našem centrálním sběrném dvoře Bratří Štefanů, kde tedy, ač to bylo poznamenáno protiepidemickými opatřeními, tak jsme prodali stovky kusů věcí. Největší zájem je hlavně o nádobí, knihy, hračky, sportovní vybavení, nářadí a další drobné věci. Také zde máme k dispozici drobný nábytek, pak židle, stoly, poličky, další vybavení domácností. Tímto projektem město sleduje jednak předcházení vzniku odpadů, jednak tento projekt podporuje dobrou věc v rámci veřejné sbírky, na které spolupracujeme s městskou organizací Městské lesy Hradec Králové, tak prostředky vybrané v rámci tohoto projektu jsou potom investovány do výsadby nových dřevin v městských lesích.